Ahoj, dobrý den. Vítám vás tady na mé polední přednášce o tom, jak jezdit autem zadarmo. Chytré nabíjení Tesly z fotovoltaické elektrárny je celý název přednášky. A v podtitulu bylo, ať se toho nebojíte a můžete přijít, i když nemáte automobil, elektromobil Tesla, nebo nemáte fotovoltaickou elektrárnu. Zkusím pohovořit o tom, jak obecně řešit chytré vyrábění a zpracování elektrické energie. Jmenuji se Petr Stehlík a kontakty teďka už raději uvádím hned na druhém slajdu a ne až na posledním, protože mám takovou nepříjemnou historii, kdy jsem se nestihl dostat na poslední ani předposlední slajd přednášky, takže pokud mě chcete kontaktovat, tak tady jsou na mě údaje, i ta přednáška samotná už teď, PDFka jsou na webu na tom prvním odkaze, takže je tam můžete najít. Tahle ta přednáška, tu jsem si vymyslel, ta pokrývá moje čtyři nejoblíbenější témata zároveň. Elektromobilita, firma Tesla, fotovoltaika a automatizace, domácí automatizace řízení a nebo jak se říká DIY, udělej si sám hnutí. O každém z těchto témat bych vám dokázal několik hodin nadšeně povídat, ale tolik času nemáme, takže zkusím jenom heslovitě. Elektromobilita, dneska celkem aktuální téma a to teprve nastupuje v České republice, která má velké zpoždění za světem. Hodně lidí se zaklíná takzvanou uhlíkovou neutralitou a oni podobné termíny. To pro mě není téma. Já vidím výhody elektromobility v těchto třech nebo čtyřech bodech. Za prvé, s elektromobilem máme čistý vzduch silnic. Ono se to nezdá, ale ty splodiny ze spalovacích motorů fyzicky zabíjí nejenom zvířata, ale i lidi, co u těch silnic bydlí, typicky třeba ve městech. Také ticho zabíjí, hluk zabíjí, hluk ze spalovacích motorů zabíjí. Jsou na to studie, že na to umírají opravdu, nechci říkat tisíce lidí, nevím přesně to číslo, ale prostě i ten hluk ubližuje lidem, postupně ubíjí až a zabije. S elektromobily přichází ticho a klid i do měst. A další důležitá věc je nezávislost na ropě. Jestli jste si všimli, tak s výjimkou Hodonína my moc ropy nenatěžíme a jsme závislí na nakupování ropy, ze které se vyrábí benzín i nafta ze zemí, které definujeme jako nemoc demokratické. A my jsme vlastně na nich tím pádem závislí. A i když se olídnete za posledních 50 let, většina válek na světě byla právě o suroviny, konkrétně o ropu. Takže čím víc elektromobilů, tím menší závislost, což vlastně nám přináší jako lidem ve střední Evropě nebo v Česku svobodu. No a čtvrtá věc je, že na rozdíl od ropy si můžeme elektřinu vyrábět doma, nejenom na úrovni státu, třeba v jaderných elektrárnách, ale i na vyloženě v rodinných domech nebo i v bytových domech, když na střechu nebo jinam umístíme fotovoltaické panely. Potom můžeme opravdu doslova jezdit zadarmo. Já třeba konkrétně mám půjčenou Teslu od 5. května, takže je to půl roku a týden a za tu dobu jsem s výjimkou dlouhých cest neplatil ani korunu. To znamená, doma jsem celou dobu nabíjel pouze ze slunce a jezdím teda ten půl rok kompletně zdarma. Ale vím, že speciálně zase v České republice díky médiím je elektromobilita velice polarizující téma a hodně lidí ji a priori odmítá, začnou se jakoby hádat nebo útočit, protože mají strach, že jim Evropská unie zakáže jejich spalovací auto. Takže rád bych vás všechny tímto uklidnil. V České republice je přes 6 milionů vozidel, celosvětově přes 2 miliardy vozidel. A ten rok 2035, který je uváděný jako možný moment zákazu spalovacích motorů, pro nás vlastně vůbec nic neznamená, co si nekupujeme nové spalovací auta. Ta náhrada těch vozidel bude trvat mnoho a mnoho let. Troufám si říct, že v téhle místnosti není nikdo, kdo by se dožil konce spalovacích aut. To bude trvat prostě třeba 50 let, než přestanou jezdit poslední spalovací auta. Takže můžete být úplně klidní, můžete si dokonce i plánovat koupit dalšího spalovacího auta, ale z mého pohledu to není chytré. Myslím si, že ta křivka, kdy lidé začnou dobrovolně kupovat elektromobily, se nebezpečně zvyšuje a brzy se protne s tou křivkou těch, co vyrábějí ty spalovací auta. Takže pozor na to, abyste si nekoupili spalovák a pak ho nemohli už prodat. Další věc je moje nejoblíbenější téma, asi je firma Tesla.
Nejedná se o československou firmu Tesla, kterou jsme tu měli. Nejedná se dokonce ani o toho prodejce drobné elektroniky v e-shopech, která se různé ventilátory a podobné hovadiny si prodávají pod značkou Tesla, ne. Mám na mysli kalifornskou firmu Tesla, která mimochodem je tady už přes 20 let. Dneska je hlavním představitelem Elon Musk, kterého znáte nejspíš ze slyšení také. Nechci se tady do toho úplně teda zamotat, jenom vám řeknu takovou důležitou informaci, že drtivá většina toho, co jste slyšeli, nebo četli, nebo viděli v českých médiích, je minimálně zkreslená, a nebo úplně lživá. Jo? To znamená, pokud chcete něco o Tesla vidět, zeptejte se mě, anebo sledujte, pokud možno, nezávislé zdroje, originální ideálně ze Spojených států. Pravděpodobně znáte tady tento sexy line-up. Jsou to čtyři auta, která vyrábí v aktuální v této době. Zleva máte Model S, po něm Model E, po něm Model X a po něm Model Y. Model S je ale bohužel jakýmsi způsobem ochránil Ford, že se tak Tesla nesmí jmenovat, takže to písmenko E je u modelu otočené a je to Model 3. Jo. Toto je mimochodem důvod, proč nikdy Tesla nevyrobí Model 2, protože ten Model 3 se vlastně takhle jmenuje z mého pohledu jenom jakoby z donucení, ale cílem bylo, myslím si, poskládat ty písmena právě teď do toho sexy nápisu. To ale není vůbec všechno. Firma Tesla je mnohem větší, než si myslíte a brzy uvidíte víc. Čeká ještě prudký rozvoj, je to hlavně softwarová firma, dneska už je to robotická firma. Pracuje na umělé inteligenci, protože všechny vozy prodávané v aktuální době mají výkonný počítač, který se jmenuje Full Self Driving Chip, který umožní plně autonomní robotickou jízdu. Pouhou aktualizaci softwaru po natrénování neuronové sítě. Už se do toho raději nebudu dál zamotávat, ale pokud mě potkáte tady na party nebo kdekoliv jinde, rád vám o Tesle budu několik hodin nadšeně povídat. A třetí věc je fotovoltaika. Toto už je fotka mého domu. Před 2 roky jsem si tam nasázel, co nejvíc panelů tam vyšlo. Jeden panel má výkon zhruba 500 W, stojí strašně málo peněz, takže je dobré, pokud se do té fotovoltaiky pouštíte, dát těch panelů co nejvíc. Tohle to je konkrétně 5850 takzvaných wattpeaků, neboli jaký výkon by to mělo v optimálních podmínkách, když není horko, v červnu, když na to v poledne svítí slunce, nebo kolmo k těm panelům svítí slunce. Takže to bylo před 2 lety, okamžitě se mi to zalíbilo. Je to strašně úžasné, jak z toho valí ta energie zdarma, z toho teče prostě klidně 6 kW nepřetržitě. Je to za den to vyrobí třeba 40 kWh, je to obrovské množství energie, které je po té počáteční investici naprosto zdarma. Takže jsem i hned začal přemýšlet o rozšíření, ale už jsem neměl další střechu, tak jsem normálně postavil na zahradě jakoby další dům, jenom proto, abych získal další střechu a na to umístil dalších 10 panelů. To bylo loni, v tohle dobou přesně jsme to už za podzimních mrazíků dokončovali, takže v tuto chvíli mám 10 kW-píků instalovaného výkonu. K tomu mám ve sklepě hybridní asymetrický střídač Goodwee 10KET a 6x vysokonapěťovou baterii od Palantechu, která má jeden ten modul, jedna ta baterie má kapacitu 2,4 kWh, takže celkem mám ve sklepě 14,4 kWh úložiště energie. Ty baterie Palantech, tehdy, když jsem si to vybíral předtím, já jsem se na to asi 5 let chystal a před 2 roky jsem si to začal jakoby konečně realizovat. Měl jsem doma několik prodejců tady těch fotovoltaických instalací a právě jsem se tehdy rozhodoval, jestli budu mít baterie typu Lion, nebo už tehdy byly LiFePO 4. A já jsem si říkal, tak nevím přesně, Tesla třeba zrovna používá baterie Lion, ty klasické, co jsou v notebookích. Tak jestli bych ty, no, tak se, pak jsem se rozhodl naštěstí správně pro LiFePO technologii, která od té doby nabrala mnohem vyšší jakoby obrátky a používal jsem dneska mnohem víc. Její hlavní výhoda je, že není tak ochotná hořet. Jo. Zatímco ty Lion baterie, když jsou plně nabité, tak je stačí například prorazit hřebíkem a způsobit opravdu velký požár, tak ty LiFePO baterie nejsou tak náchylné k tomu. Takže pokud si dáváte něco do uzavřeného prostoru svého domu, tak bych asi doporučil ty LiFePO baterie. No a poslední věc, co jsem dokoupil teď nedávno na jaře, je Tesla Wall Connector, což je vlastně to, čemu se běžně říká v Česku wallbox. Vlastně je to nabíječka elektromobilu. Já tomu tady říkám, že to je hloupý wallbox,
protože vám většinou budou prodejci nabízet chytré wallboxy a tím ten Tesla Wall Connector jakoby ve výchozím stavu není. Jo? Ale to vyřešíme. Ten wall konektor vypadá takhle. Já jsem si ho pro informaci vybral vlastně jenom ze dvou důvodů. Jedním je, že je poměrně levný. Většinou vám prodejci fotovoltaických elektráren bez uzardění nabídnou ten wallbox za 30 a více tisíc korun, klidně i za 60. Stát na to nabízí poměrně velkorysou dotaci, tak možná proto jsou ty ceny takhle našponované. Ale tohle jsem si prostě koupil normálně v e-shopu, to je fotka z e-shopu Tesly na webu tesla.cz. A druhá výhoda tohoto řešení je, že má velmi dlouhý kabel. Jo. Většina wallboxů má z nějakého důvodu jenom 5-metrový kabel, zatímco ten Tesla Wall Connector má kabel dlouhý 7,4 metru, což je naprosto zásadní, protože pak nemusíte přemýšlet, kterým koncem do garáže zajíždíte. Pokud máte 5-metrový kabel a konektor nebo to nabíječku na zadní straně garáže, tak když tam vyjdete třeba předkem a ten nabíjecí konektor na autě je vzadu, což má každé auto bohužel jinak, tak potom na to ten 5-metrový kabel nedosáhne, protože auto má kolem 5 metrů a musíte počítat s prověšením a tak dále. Ten 7-metrový kabel to řeší, nemusíte přemýšlet, kterým koncem zajedete, vždycky to došáhne, ať to auto stojí jakkoliv. Tady je typické schéma hybridního fotovoltaického systému, jak to vlastně doma funguje v tom rodinném domě a v bytovém. Půjčil jsem si to z webu Solární experti, protože ten obrázek poměrně dobře vystihuje to, co mám já. Akorát jsem tam dobaslil tu nabíječku, ten wall konektor Tesla. Vidíte, že vlevo nahoře je fotovoltaický panel, ze kterého proudí stejnosměrný proud tím červeno-modrým kabelem do střídače. Ten střídač to může ukládat dolů do baterii nebo si tam ty energie zase brát v době, kdy třeba přijde mrak, tma, anebo je spotřeba domů vyšší, než je aktuální výroba z toho panelu. Pak ta energie pokračuje z toho střídače doprava, do v podstatě jakoby té domácí rozvodné skříně, ze které už jsou jakoby pojistkové skříně, rozvaděče, ze které už potom kabely jakoby proudí do celého domu směrem tady na tom obrázku nahoru. A výhoda tady těch hybridních střídačů od firmy Goodwee je, že má vlastně dvě nezávislé větve. Ta pravá větev je takzvaně zálohovaná, čili se to chová jako normální UPS, kterou má třeba k počítači. A tohle je vlastně obrovská UPS, která zálohuje v podstatě celý dům. Takže tam si můžete vybrat jakoby spotřebiče, které zálohujete. V podstatě já to mám doma udělané tak, že zálohuju všechno, kromě spotřebičů s obrovským příkonem. Typicky třeba myčka, pračka, rychlovarná konvice a v podstatě všechno další, co najdete v kuchyni, má úplně nesmyslně vysoký příkon, ten nárazový. A ten střídač má na tom zálohovém výstupu jenom určitý omezený výkon. Takže ten není dobré překročit, pak se to restartuje, ano? Dotaz, jsou ty oba výstupy třífázové? Nebo ten ano. Všechno je to třífázové. Ten střídač, který mám doma, je úplně třífázový. Takže na tom zálohovém okruhu si dáte spotřebiče, které nechcete, aby vypadly. To pak funguje opravdu, že když vypadne venkovní síť, protože třeba spadne větev na vedení, nebo je nějaká porucha, nebo je plánovaná oprava, tak to dom ani nepoznáte, protože většina okruhů v domě, já tam mám prostě všechny zásuvky, které nejsou v kuchyni a pračku a všechny světelné okruhy, takže v podstatě výpadek ani nepoznáte. No a na té levé větvi, na té nezálohované větvi, mám připojené ty výkonné spotřebiče a samozřejmě i tu nabíječku v garáži. No a potom doprava, vpravo dole je jakoby ta elektrická síť, ze které energii odebíráme, pokud nějakou doma potřebujeme, a nebo tam dokonce dodáváme. Vidíte, že ty šipky jsou obousměrné, že pokud ten domácí systém vyrábí více fotovoltaické energie, než kolik v tu chvíli spotřebují všechny spotřebiče a všechny baterie, které mám v tom sklepě, tak ještě část energie přetéká směrem ven. A tu by bylo dobré plně zužitkovat. I proto jsem si vlastně půjčil tu Teslu, protože mým plánem bylo přestat se dívat, jak ta energie vytéká do sítě a v podstatě za ní dostávám zaplacenou nějakou almužnu, ale mým cílem bylo uložit ji kompletně do toho auta a pak se projíždět zdarma po českých, českomoravských krajinách. Tady je ještě zajímavý prvek, ten EZ-metr, což je ta krabička směrem ven před fakturačním elektroměrem. To je důležitá součást každého toho fotovoltaického střídače,
kdy on vlastně dokáže měřit, kterým směrem teče ten proud v tu chvíli. Jestli něco vtéká do domu a kolik, nebo jestli to naopak vytéká z domu a kolik. To je důležité pro tuto přednášku. Proč vlastně chceme řídit nějakou spotřebu? Cílem je, aby jsme spotřebovali všechnu tu hlavnou energii, kterou vyrobíme, ale ani o watt víc, protože to už by se vlastně začala dokupovat zvenčí. Pokud člověk nemá doma to chytré řízení a má doma třeba tu fotovoltaickou elektrárnu, přijede s tím autem nebo s jiným velkým spotřebičem a zapojí ho do toho okruhu, začne nabíjet to auto, tak tu chvíli to auto bere nějaký nastavený proud, výkon, řekněme třeba 8 kW, a pokud v tu chvíli ta elektrárna nevyrábí dost, tak se začne vyčerpávat z domácích baterií, což je špatně, protože ty baterie zbytečně cyklují a opotřebovávají se, anebo se dokonce začne dokupovat z venkovní sítě, pokud jsou baterie vybité. A to opravdu nechceme. A naopak, pokud na tom elektromobilu nebo na té domácí nabíječce, na tom wallboxu, nastavíme, řekněme, nějaký nízký ten nabíjecí výkon, třeba jenom 3 kW, ale která na tu chvíli vyrábí moc, protože třeba zrovna svítí slunce naplno, tak nám zase nějaké kilowaty vytékají směrem ven a za to nám dají almužnu. Tady tento graf reprezentuje cenu elektrické energie. Na ty sloupce se nedívejte, to je matoucí, ale ten čárový graf ukazuje cenu elektrické energie dne 30. července po hodinách. Od nového roku to bude dokonce po 4 hodinách. To znamená, my tady máme nějaký trh, takzvaný spotový trh, kde se obchoduje elektřina jak když v reálném čase a vy můžete tu elektřinu nakupovat nebo prodávat. Většina z nás teda má elektřinu fixovanou nebo na rok, na dva, na tři dopředu za nějakou fixní cenu. Takže tohle třeba s tímto konceptem nejste seznámeni. Ale prostě existuje spotový trh s elektrickou energií, kde můžete nakupovat i prodávat, ale ta cena se opravdu odvíjí každou hodinu nebo v budoucnu každou čtvrt hodinu jinak. A právě tady je vidět v toho 30. července, že ta elektrická energie už někdy kolem 10. hodiny dopolední se dotkla nulové ceny a pak s malou výjimkou spadla hluboko do záporu. Kolem 16. hodiny odpoledne byla ta cena prostě opravdu jakoby moc záporná. A pokud vy máte zdomluvený výkup přebytků z fotovoltaické elektrárny jako já na spotovém trhu, tak toho 30. července jste odpoledne museli platit za to, že prodáváte, vyvážíte elektřinu do sítě. Jo, to v podstatě pokuta za to, že cpete elektřinu do sítě v tu dobu, kdy tam spou všichni ostatní, protože ten den opravdu svítilo na ty fotovoltaické elektrárny všem. Takže tohle je vlastně hlavní důvod, proč to celé řízení doma zprovoznit, abyste nevalili energii a ještě za to nedopláceli, ale naopak v tu dobu, kdy má tu cenu nízkou nebo dokonce zápornou, i nadspali do auta. A teď, jak jsem slíbil, tahle přednáška není zaměřená pouze pro lidi s fotovoltaikou a elektromobilem. Dá se to zobecnit. Můžete to mít doma tak, že nemáte vůbec fotovoltaickou elektrárnu, ale nakupujete elektrickou energii na tom takzvaném spotu. To znamená, že platíte každou hodinu jinou cenu podle toho, jak se ten trh zrovna jakoby dohodne. A v tom případě vás opravdu zajímá to řízení, protože nechcete nabíjet elektromobil nebo třeba domácí boiler nebo jinou spotřebu v době, kdy ta kilowatthodina stojí třeba 10 korun. A naopak, když ta cena klesne do záporu, tak máte tendenci vysát z té sítě za tu spotovou cenu co nejvíce, protože vám dokonce za to budou platit, že tu energii spotřebováváte. Takže to je místo fotovoltaiky řešení nebo možnost nakupovat na spotu. A naopak, pokud elektromobil ještě nemáte, ale už máte fotovoltaickou elektrárnu, tak vás také může zajímat nebo dokonce trápit, co s tou energií, která je navíc. A pak přichází na řadu ukládání té energie na horší časy. Můžete mít doma velký boiler, který chcete doslova nacpat tou energií v době, kdy je levná. A nebo teď se dokonce objevují takové možnosti, že se schovává energie z léta na zimu, což je jakoby složitý problém, vlastně, protože svítí v létě, ale v tom naší střední Evropě v zimě mrzne a nesvítí. Tak se teďka vymýšlí systémy na ukládání desítek megawatt hodin do rozžáveného písku. Viděl jsem i nějaké amatérské řešení, že Boris Nomaj vysypal nějaké Tatry prostě na zahradě a přikryl to a cpe to přímo do toho, ale chystají se i komerční řešení. Dokonce existují nápady, že by pod nově stavenými rodinnými domy mohlo být jakoby bazén plný rozžávené hmoty, písku nebo něčeho podobného. Takže tohle to je taky. Řídit to tak, že v době, kdy máte energii buď to levně nakoupenou nebo dokonce ze střechy zadarmo, tak ji chcete někam uložit. Jakým způsobem to vlastně řídit? Je to úplně jednoduché.
Zjistíme velikost aktuální nadvýroby, to je vlastně to, o kolik se vyrábí víc, než co potřebujeme, to je vlastně ten přetok, který vytéká do té sítě ven. A potom změníme, v mém případě změníme nastavení nabíjecího proudu elektromobilu, aby to odpovídalo právě té aktuální situaci. To znamená, když přijde mrak, zakryje fotovoltaický panel, rychle utíkám a snížím na tom wallboxu nabíjecí proud. Mrak odejde, rychle utíkám a zvýším nabíjecí proud. Manželka zapne pračku, utíkám, snížím a tak dále. Čili s tímto je potřeba takhle cvičit v reálném čase a nejlépe to zautomatizovat. Ještě popsal jsem vám přesně, jako mám doma sestavu. Mám doma Goodwee střídač. Jeho hlavní výhoda je, že má plně přístupné aplikační rozhraní. Má tam několik stovek parametrů. A když ho připojíte do domácí sítě, je to všechno plně přístupné a můžete to kompletně ten střídač ovládat. Pokud máte střídač, který nemá tohleto aplikační rozhraní, tak je potřeba, protože já využívám informace o tom, kolik energie zrovna přetéká, takže si to čtu ze střídače. Pokud tu informaci nemáte, dneska třeba frčí střídače Solax a ty nemají přímo takhle přístupné to API bez dalšího hardwareu, tak potom je jednoduché koupit od Shelly 3M, se jmenuje ten modul, nacvaknete ho zase poblíž těch elektrických hodin, kde vlastně vytéká ta energie z domu, měřící cívky nacvaknete na kabely a máte zase tu informaci, jestli energie teče do domu nebo z domu a jak velká. No a pokud nemáte elektromobil od Tesly, tak potřebujete chytrý wallbox zase s aplikačním rozhraním. Typicky u toho wallboxu je možnost nějak nastavit pevný nabíjecí proud, mechanicky nebo nějak podobně, ale my, protože to potřebujeme měnit v podstatě každých pár sekund, jak chodí ty mraky a ty manželky, tak právě by to bylo lepší ovládat na dálku přes nějaké API. To znamená, existují chytré wallboxy, těm se právě říká, že jsou chytré a je potřeba si dát nějaký, který má zase otevřené to aplikační rozhraní, aby jsme to mohli ovládat po kutilsku. Ještě, abych to jako vysvětlil, já jsem samozřejmě si mohl koupit ke Goodwee střídači Goodwee wallbox. Ale pak bych nedělal tady tu přednášku, protože by ty dva výrobky spolu nějakým způsobem komunikovaly tak, jak to výrobce zamýšlel a fungovalo by to nějak samo. Ale to by nebylo to, co mě zajímá. Já to chci ovládat mnohem víc. Podobně i s tím, i k tomu střídači Solax existuje pravděpodobně stejné řešení pro ty elektromobily a tak dál. Takže pokud to někdo nechce bastlit, můžete koupit oba výrobky od stejné firmy a mohlo by to komunikovat. Proč já jsem vlastně zdůraznil, že chci nabíjet elektromobil Tesla? Tak hlavním důvodem je, že tohle je screenshot z mobilní aplikace. Ta Tesla se dá kompletně ovládat přes mobilní aplikaci a krom jiného tady úplně dole, na té nabíjecí obrazovce na posledním řádku, vidíte volič síly nabíjecího proudu. Teď tam nastane 7 ampér, ale vidíte na bocích ty tlačítka. Dá se tam nastavit vlastně od 5 ampér nahoru až po limit, který je nastavený v tom wall konektoru. Já tam mám 13, ale můžete tam jít až 16 ampér. Takže tady se dá vlastně běhat a v mobilní aplikaci ovládat ten proud podle toho, jak chodí počasí a mění se další ta spotřeba. No a odsud už je jenom kruček k tomuto zautomatizovat. Pokud nemáte elektromobil od Tesly, který umožňuje měnit nabíjecí proud vlastně na straně toho auta, toho spotřebiče, tak si pořídíte právě nějaký ten chytrý wallbox, který to umožňuje omezovat na straně toho, jakoby té zásuvky. Tohleto, když už je ta baslířská Open Altová konference, tak mi nemůžu nezmínit projekt Open EVSE, což je americký projekt na stavbu wallboxu. Když si můžete nakoupit jednotlivé komponenty, vidíte tady dokonce vlevo dole, že tam je něco s ESPčkem. Zrovna letos poprvé nepřednáším o ESPčku, nebo bych to určitě nějaké přitáhl. Takže to už má jakoby docela modernizované, používají moderní komponenty. Jinak samotný ten wallbox je vlastně strašně jednoduchá záležitost. To je vlastně jenom jedno, nebo v Americe, nebo v Evropě třífázová, řekněme, zásuvka s nějakým jištěním, aby vás nezabil proud, který může z toho auta stejnosměrný vyběhnout zpátky, kdyby se něco pokazilo. A pak je tam nějaký jednoduchý protokol, do kterého tady nechci zabředávat, kterým se právě domlouvá wallbox s autem na výši toho proudu. A tenhle ten protokol my potřebujeme prostě na dálku ovládat přes to aplikační rozhraní, abychom tak nastavili ten proud, který do toho auta chceme pouštět, aby to bylo přesně ta velikost toho přetoku, kterou v tu chvíli bychom pustili do sítě, ale nechceme. Čím to budeme řídit? Doma jsem velmi úspěšně rozjel open source kombinaci Home Assistanta a Node.js, to jsou dva open source projekty. Určitě
jste je slyšeli, kdo tady má home assistant doma rozjetý dokonce? Třetina lidí home assistant má rozjetý, ostatní se s tím určitě seznámíte. Naprosto fantastická věc, kterou já v podstatě vůbec neumím ovládat, ale používám ji jako velmi chytrý sběrač dat. Když si takový home assistant doma pustíte, tak on vám velmi rychle ponachází v domácí síti velké množství věcí, o kterých jste ani nevěděli, že mají jakoby konektory do toho home assistantu. On má připojení do všeho možného i nemožného. Jo? Takže já doma třeba nemám téměř žádné chytré zařízení, aspoň úmyslně si nic nepořizuju, ale našlo mi to tiskárnu, našlo mi to můj multimediální server z MyTV vlastně, našlo mi to střídač, to je ten Goodwin Verter, okamžitě se to připojil na střídač. No, našlo mi to Google Cast taky, nějaké ty chytré repráčky. Našlo mi to tepelné čerpadlo, Nipe a Plink, heat pump, to je taky dobré. No, našlo mi to i auto, jo? Ten Home Assistant se automaticky připojí i na, nebo připojí se k Tesle a vyčte všechny informace z Tesly. A také separátně se připojil i k tomu wall connectoru, k tomu wallboxu. Takže, ano. Určitě bych je dal do stejné sítě. Nemyslím, jestli Wi-Fi musí být ve stejné adresové, ve stejné síti, prostě aby na sebe viděli. Jo, přesně. Musí být pod stejnou NAND maskou, abych tak řekl. Ve stejném segmentu sítě je to úplně přesné. Jo, takže pokud si doma Home Assistant pustíte, je to nejjednodušší, jak se to pustit, je vyhrabat doma staré Raspberry Pi a stáhnout celý obraz operačního systému, oni tomu říkají přímo HAOS, Home Assistant Operating System, který napálíte na tu flešku a zapnete to Raspberry a tam všechno funguje rovnou. Poněkud méně přátelský způsob je pustit to třeba v Docker image, ale pořád ještě nesnesitelné, pak tam musí ale některé ty některé ty zařízení se tam musí jakoby doinstalovat ručně. Třeba tu Teslu integraci jsem instaloval z někde z GitHubu. A taky to tepelné čerpadlo a tak dál. A ještě drsnější je si to nějak zkompilovat nebo pouštět jako aplikaci, ale to by asi nedoporučil. Ten Docker image je jakoby takový cesta nejmenšího odporu, pokud nenajdete doma Raspberry. Ten Home Assistant je samozřejmě strašně pěkný. Tady vidíte třeba jenom, kolik parametrů našel v tom levém sloupci k mému střídači a to je jenom jakoby desetina toho, co ukazuje, ale vidíte, že ukazuje na prvním řádku aktuální výrobu 385 W, prostě v tu chvíli teče z těch panelů. O kousek níž vidíte aktuální spotřebu domu a tak dále. Takže tady všechny ty informace jsou, co z toho střídače můžu vyčíst, nepotřebuji nic dalšího měřit. Má to taky nádherné grafy. Kdybyste si chtěli s tím vyhrát, tohle to je třeba výroba za celý červenec, takže kdyby vás zajímalo, jakým způsobem ta moje elektrárna vyrábí, tak tady jsou ta data. No a tady to asi neuvidíte, protože jsem to musel zmenšit, ale tohle to je část parametrů, které Home Assistant našel k mé Tesle. Takže vidíte, že u toho auta můžete ovládat úplně všechno možné, včetně vyhřívání sedadel, otevírání kufru, můžete sledovat tlak v pneumatikách a hlavně taky ty věci okolo nabíjení. Takže pokud ten Home Assistant ovládnete, tak je možné zautomatizovat mnohem víc věcí, než jenom nabíjení auta. Nevím přesně, jak jsou na tom ostatní elektromobily ohledně tady té integrace přístupnosti, aplikačního rozhraní a otevřenosti, takže to vám jako přesně neřeknu. Mně se právě na Tesla líbí, že to je normální Linuxový počítač na kolech. Jo, to já jsem jako kamarád s Linuxem, a když byla možnost na něm i jezdit, tak jsem neváhal. Ještě abych se vrátil k tomu Node-RED-u. Home Assistant umí, šikovní lidé umí v Home Assistantu psát i automatizace. Já to neumím. Já jsem zapomněl říct, že jsem primárně programátor. Takže já jsem si tam integroval propojení s Node-RED, což je projekt, který umožňuje jednoduše vizuálně taháním tady těch uzlů a propojováním myší tady těma drátkama nebo těma čárkama, umožňuje prostě naklikat si jakoukoliv automatizaci. A pokud vám tohle nestačí, tak je možné
si třeba do toho uzlu, který je tady napsaný uzel math, na tom první zleva na druhém řádku, tak tam člověk může jakoby napsat matematické formuly v JavaScriptu, což jsem přesně potřeboval. Takže tohle to je třeba už skutečně ta automatizace, kterou doma používám na to nabíjení auta. Já se možná, jestli nevím, jestli nepředbíhám, podíváme se. Jo, to nepředbíhám, takže my už jsme přímo u té mé domácí automatizace řízení nabíjení Tesly z přebytku fotovoltaické elektrárny. Jako první věc je, že to potřebuji, aby to probíhalo opakovaně. Jak se rychle mění ty podmínky, tak já tady mám na začátku uzel timestamp, který generuje vlastně každých 20 sekund jakoby novou událost. A tím se spouští celá ta řada a zleva doprava probíhá nějaká ta automatizace, nějaký jakoby signál běží. Jo. Takže jako první věc, každých 20 sekund se to vyvolá. Potom tam mám otázku, jestli je wallbox zapojen. Tohleto je poměrně důležitá věc. Já jsem to tam ještě před 14 dny neměl. Byl jsem tady na konferenci Espressifu v Brně. Parkoval jsem ve Vaňkovce, nabíjel jsem. A strašně jsem se divil, proč mi to pořád schazuje ten nabíjecí proud z 16 ampér na 1 ampéru. Jsem si říkal, to tady budou 3 dny, ne? Než se mi to nabije. Proč to pořád klesá? Je pokažený ten wallbox místní? A pak jsem si uvědomil, že mi doma běží ta automatizace. Aktuální výroba v 9 večer je nulová a proto to neustále snižovalo ten nabíjecí proud, takže jsem to nějakým způsobem na dálku hackoval z mobilu, to byla sranda. Takže teďka tam mám kontrolu. Je wallbox zapojen, čili přijelo auto domů, parkuju doma. Pokud ano, ten switch, pokud je odpověď ano, pokračuji dál. Další otázka je, nabíjím, mám zapnuté nabíjení, protože já můžu mít strčený kabel v autě, ale nemám puštěné nabíjení, protože jsem ho třeba vypl na noc a chci ho pustit až ráno, ale kabel jsem tam nechal. Takže další otázka je, jestli nabíjím, abych zbytečně nepočítal a nerýpal do těch změn proudu, když vlastně nenabíjím. Pokud ano, tak pokračuju na další řádek. Tam už je ta matematika, ten hlavní uzel, který vlastně vypočítá, jakým proudem budu v tuto chvíli nabíjet. A pak už tam mám jenom filtr, který zajišťuje, že pokud se hodnota od minula nezměnila, tak ji nebudu do té Tesly vůbec posílat. Protože já teda musím se přiznat, že já nevím přesně, jak dlouho ta Tesla vydrží tyhle ty změny přes to aplikační rozhraní. Nejsem si jistý, jestli rychlým sledem nastavování nabíjecího proudu se neopotřebovává nějaká část v tom autě. Neměla by, ale Tesla má bohužel historii, kdy u nějaké praverze asi před 10 lety zapomněli vypnout nějaké logování a tam se logovalo, jak tam říkám, běží tam Linuxový počítač, něco se tam logovalo a postupně to umrtvilo tu paměť, prostě nekonečným zapisováním. Ano? Ano, myslím si, že baterii to nevadí, tyto rychlé změny, protože si představte, že když jedete třeba ve městě, tak je to v podstatě neustálá kombinace brzda plyn. Typicky v koloně, když někoho dojíždíte, tak prostě pořád jenom brzdíte a rozjíždíte se. To je v rámci prostě sekund. A to auto neustále buď to bere proud z baterie a rychle se rozjíždí, anebo naopak rekuperuje při brzdění a energii tam ukládá. Takže já si myslím, že baterie samotné to vůbec nevadí. Ta na to stavěná je. Mě spíš zajímalo, jestli. No a máte pravdu, že to je vlastně minoritní. Takže pravděpodobně to nevadí, ale chtěl jsem na to upozornit. Mám tady na to ten filtr, aby pokud se proud od minula nezměnil, tak já ho do toho API na tu Teslu vůbec neposílám. No a potom ten limit charging, to už je jenom uzel, který to zapíše do jedné z těch proměnných, kterou Home Assistant ovládá přes to API. To znamená, celý ten Node-RED je tu jenom proto, že to neumím udělat v Home Assistantu. Kdo to umí zařídit tento druh automatizace v Home Assistantu, může se tam celé nějak udělat, tam se to píše v něčem, nevím jak. Ale já jsem si právě, Node-RED jakoby vyexportuje si všechna data z Home Assistantu, může pracovat s těmi proměnými, jak tady uvidíme, a potom to tam zase zapíše zpátky. Takže tohle to je obsah toho uzlu math, který tam mám v tom proudu, té automatizace. A je tady ta logika výpočtu volných ampér, které nastavuju, jak jste viděli v té mobilní aplikaci, tím posuvníkem nebo těmi tlačítky. Jako bych to takhle dělal ručně. Na prvních čtyřech řádcích získám informace z toho Home Assistanta, to znamená, tady jsem to začal částečně počišťovat, abych vás nezmátl a pak jsem ale už to nějak nezvládl. Takže první řádek je
zjistím aktuální výrobu, vlastně co teče z těch fotovoltaických panelů. Druhý řádek je zjistím aktuální spotřebu, co spotřebovává celý dům. Ve třetím řádku si zjistím stav baterie. SOC je state of charge, to je jak moc je nabitá ta baterie, kterou mám ve sklepě. A na čtvrtém řádku zjistím, jaký aktuální proud teče nabíječkou do toho auta. Na pátém řádku jednoduše zjistím, jaká je nadvýroba, kolik volných vatů v tu chvíli mám, je to výroba minus spotřeba. Tohle číslo může být klidně záporné. Pokud přišel mrak, výroba je prostě nulová nebo nízká, zatímco spotřeba domů neklesla, takže volné vaty jsou v tu chvíli záporné, což nevadí. Na šestém řádku mám napětí. Tady jsem mohl zase šáhnout do některých z těch mnoha údajů toho střídače, wall konektoru a dalších, který ví přesně, kolik mám doma voltů. V té mobilní aplikaci jste mimochodem mohli vidět, že mám doma celkem vysoké napětí, 247 voltů, na předposledním řádku vidíte. Čili měl bych mít 230, ale tohle ještě v těch plus 10%, které oni můžou mít. Takže tady, abych vás dál to nekomplikoval, tak je tu pevná hodnota 230, což je standardní české napětí, ale mohl bych tam dát i to skutečné, naměřené. Na sedmém řádku spočítám, kolik vatů je vlastně 1 ampéra nabíjecího proudu. Jo, takže to vynásobím, vychází to zhruba, že 700 vatů je 1 ta ampéra, kterou pouštím do té Tesly. Jo. Když tam pouštím 10 ampér, tak je to zhruba 7 kW a tak dál. No a na osmém řádku už jenom spočítám, kolik mám vlastně volných ampér, jakoby, které bych tu chvíli mohl použít. To znamená, vezmu ten volný výkon ve vatech a podělím ho, kolik vatů je na 1 ampéru. A vyjde mi vlastně, kolik volných ampér mám. Zase to může být kladné i záporné číslo. Což mi vůbec nevadí. Přeskočím devátý řádek, vrátím se k němu. A na desátém řádku jednoduše spočítám, kolik budou nové ampéry. Vím, kolik v tuhle chvíli posílám do Tesly. Třeba na tom screenshotu jste viděli 7, ale teďka mi vyšly záporné 2 ampéry, takže nové ampéry bude 5. Jo? 7 minus 2 je 5. A teďka na jedenáctém řádku kontroluji, jestli ty nové ampéry jsou vůbec kladné, protože je možné, že to číslo vyjde prostě záporné, že v tu chvíli nemám žádnou výrobu a spotřeba je tak vysoká, že bych vlastně do té Tesly neměl nic pouštět. Pokud ale ty ampery jsou kladné, na 12. řádku si zapamatuju do message.payload, do toho atributu jakoukoliv hodnotu uložím, tak ona vlastně použije v tom dalším kroku. To je vlastně princip toho Node-RED-u, že tady se ty hodnoty předávají v nějakém objektu message a ta se použije vlastně v tom uzlu limit charging, se tam zase ta hodnota pozbírá. Jo? Takže já ji tam proto přiřazuju, v tom 12. kroku do toho message payload přiřadím hodnotu a ta se potom v zápětí nastaví v Tesle, nebo kdybych měl ten chytrý wallbox, tak v tom wallboxu. No a na 13. řádku, pokud teda nemáme dost energie, tak volné, nebo pokud nemám vlastně žádnou pro to auto, tak na 14. řádku já nastavuju 1 ampér. Minimum, co dovolí to aplikační rozhraní. Je to mnohem méně, než dovolí ta mobilní aplikace. Takže doufám, že tím nikomu nedělám zle. Ta mobilní aplikace dovolí nejméně 5 ampér. Pravděpodobně snižovat proud pod 5 ampér už není efektivní. Je možné, že ztráty při té konverzi ze střídavého na stejnosměrné napětí jsou už tak velké, že to ani nevyplatí. Ale aplikační rozhraní dokáže s nejmenší proud nastavit na 1 ampér, takže já tady nabíjím 1 ampérem. Také bych to mohl v tu chvíli zastavit, to nabíjení úplně. Ale myslím si, že auto by dělalo víc zle, kdybych zastavoval a pouštěl to nabíjení v rámci minut. Takže tam raději posílám ten 1 ampér na můj úkor. V tu dobu se ta energie bere z domácích baterií, anebo kdybych měl vybité baterie, taky ze sítě. Tohle by mělo ještě trošinku vylepšit, aby se nestalo, že mi to auto vycucne celou tu baterii ve sklepě. To bych jako neudělal dobře. No a na 15. řádku to vracím, aby se to použilo v tom kroku, když to zapisuju do aplikačního rozhraní. Ještě se vrátím k tomu 9. řádku, to je jenom taková vychytávka, když jsem si všiml, že to vlastně tam, jak dochází k zaokrouhování, na 8. řádku vlastně zaokrouhluju ty ampéry, tak já vlastně to auto nabíjím vždycky o něco menším proudem, než který mám k dispozici. A část energie se v tu chvíli pořád jakoby přetéká, ale ukládá se do baterie, jo. Ale pokud já tu sklepovou baterii, pokud už mám nabitou na 100%, tak bych z domu mi mohlo vytékat až 699 W zaokrouhleného čísla. A protože to nechci, tak v 9. řádku, pokud je stav nabití baterie více než 95%, tak já vlastně přičítám 1 ampéru do auta, takže v tu chvíli naopak začínám čerpat z té domácí baterie až 699 W, což si myslím, že je takové optimum. Ono v podstatě ta baterie se vybije nejhůř z těch 100% na 95%,
a pak by se zase otočilo. Takže toto je jenom takové mírné cyklování u téměř plně nabité sklepové baterie, aby mi opravdu nevytékalo ven vůbec nic. No a to je celé. Takže je to takové kouzlo, je potřeba si to v hlavě zobecnit, pokud nemáte přes tu samou sestavu, nevadí. Tenhle ten systém řízení je úplně obecný, Home Assistant vám dokáže doma najít neuvěřitelné množství věcí, získat k ním přístup a může to potom buď to v Node-RED-u, nebo se naučit to automatizace přímo v Home Assistantu a může to ovládat. A pokud si koupíte elektromobil od Tesly, tak budete mít trojitou radost. Ano, otázka je, jestli je možné využít i auto jako baterie. Bylo by to určitě dobré, protože ta 14,4 kWh baterie ve sklepě je vlastně obrovsky drahá a nemá smysl vůbec domů kupovat větší. Je to nesmyslná investice ve stovkách tisíc korun. Zatímco vlastně v garáži stojí baterie, která má třeba 5x nebo 6x větší kapacitu a stojí tam celý den nabitá, celý víkend a ideálně, kdyby došlo k nějakému většímu blackoutu, kdyby tam ten člověk mohl energii vysát. Firma Tesla tohle nemá implementované, protože ví, že to vůbec není jednoduché dostat tu energii z auta bezpečně do domu. Na to žádný dům není připravený zatím. Korejští výrobci elektromobilů si s tím pohrávají, říkají tomu V2G, Vehicle to Grid, to znamená směr z auta do sítě, ale ve skutečnosti to tak ještě nikdo nemá funkční, kromě možná nějakých začátků na Leafu jenom pro Japonsko, protože tu energii opravdu dostat domů, aby to nikoho nezabilo, aby to vlastně teklo správně, aby to nevytékalo ven tím elektroměrem a tak dál, není jednoduché. Musela by na to být jakoby složitá příprava. Takže sice V2G se dneska na trhu objevují, ale maximum, co je, že někde v kufru najdete zásuvku na 230 V, takže tam můžete třeba i dokonce ohřát čaj v konvici, když jste někde na túře. Ale skutečné propojení, aby z domu, z auta tekla ta energie do domu a dům na ní fungoval, jsem ještě na trhu neviděl. Může to přijít, možná s tím přijde i firma Tesla, jak vyvíjí postupně ty své powerwally, což jsou řešení na bateriové úložiště a střídač integrované dohromady, ale právě bude to muset být propojené se zařízením typu střídač nebo s něčím, co prostě ochrání svou tu síť a správně to propojí, aby to teklo tam, kam mělo. Takže zatím to, prosím. Může se použít střídač z auta, ale nejenom smart meter. Tam jsem říkal, že tam už jenom na těch wallboxech jsou DC chrániče, aby tě nezabil stejnostněný produkt, který tam to bude jako muset být pečlivě ošetřené. Hlubo? Hej, 20 sekund. Hned to řeknu. Ne, 20 sekund jsem, to je empirické číslo, kdy vlastně člověk má tendenci dělat to klidně i častěji, ale zjistil jsem, že to auto není blbé a když mu člověk pohne tím sliderem, kde se nastavuje ten proud, tak ono to neudělá skokově, ale to nabíhá třeba 10 sekund, ta změna proudu. Dokonce čím větší skok, tak tím déle to nabíhá, asi aby to nezložilo pojistky v domě a tak dál. Takže já jsem zjistil, že 20 sekund je tak nejkratší doba, kdy to auto stihne vystoupat na tu novou hodnotu. Pokud jsem dal kratší čas, tak se to dokonce jakoby zacyklilo, že to ještě nebylo na té nové hodnotě a už jsem to měnil. Jo, takže 20 sekund je nejkratší, co doporučuji. Možná byl jistější delší. Ale pak už vidíš, jak tam máš ty přetoky a nechtěné věci, takže já jdu na 20 sekund. Máš odsledovanou aj vlastní spotřebu toho auta při těchto změnách, protože ta Tesla, pokud dáš na nabíjačku a nějakým způsobem do toho nezasahuješ, nemáš to auto spustěno, tak ona se pustí po nějaký lidé. A každým zapnutím apky, který se připojí k tomu autu, alebo aj ty, keď prídeš k tomu autu, tak to auto se kvázi prebudí z nějakého... Vím, že je problém u... Dotaz byl na usínání auta. Vím, že je problém s tou integrací do Home Assistanta, že v Home Assistantovi nejsou někdy aktuální údaje z toho auta. Jo, že tam jsou staré údaje z toho auta. Protože ono to vlastně nekomunikuje přímo s autem, ale přes nějaký cloud někde v Americe. Jo. Auto to hlásí do cloudu a Home Assistant to přes cloudu, přes API Tesly. Neřešil jsem to zatím nijak, protože jdu k tomu autu, aktivně zapojím nabíječku, tím ho probudím a pak hned začne ten můj proces toho řízení nabíjení. Ale je pravda, že by v těch mých 15 řádcích té automatizace mohl být i jeden řádek na začátku, který by to auto jakoby naťukl, aby neusnul. To by tam mělo být. Ale ještě jsem na to v praxi nenarazil, takže ještě jsem to neřešil. Vlastně se mi to prejaví jakým způsobem, že by to auto parkuješ v garáži a ako náhle se spojí Bluetooth,
tyto detaily proberme večer. To auto se chová velmi zajímavě. Já jsem kolem toho první měsíc chodil úplně nervózně, protože to si žije naprosto vlastním životem a pořád to vydává nějaké zvuky v té garáži. Hučí to, šumí to, vrčí to. To proberme. Když je na nabíječce to auto, tak to nevadí, že ho ovládám, protože ono v tu dobu je probuzené plně. Když ho nabíješ, tak je plně probuzené. Vždycky? Vždycky. Tak to jsme teďka vepři. Jo, to, že teď má, nevím, teď nevím, jo, ty, nevím to. Tohle nevím, podíváme se na to. Ještě Vojtu dotaz a pak mě starýma vyhodí. Já jsem o Tesla nestihl tady vůbec mluvit, chtěl jsem vám říct, jak mají ty auta nejrychlejší, nejbezpečnější, nejvýkonnější a nejzábavnější, jak jsem před chvilkou klukům ukazoval. Ale Tesla má samozřejmě kompletní řešení, protože cílem Tesly je pomoci převést celý svět na udržitelný provoz. A tím pádem mají řešení, které má jakoby solární tašky pro pěkné domy, pro normální domy mají fotovoltaické panely a mají i ty úložiště energie. Jak já to mám poskládané od Pylontechu a Goodwee, tak jsem mohl mít kompletní řešení od Tesly. To znamená Tesla panely, Tesla baterii, Tesla střídač a nemusel bych tady zase nic přednášet, protože to jsem vám vůbec neřekl, ale potom ten wallbox, který jsem nazval hloupým, ten wallkonektor, se začne naopak chovat jako chytrý a tuhle tu automatizaci má kompletně v sobě. Ale pravda je taková, že firma Tesla má dlouhodobě nedostatek baterií, což řeší tak, že upozaďuje některé výrobky, právě třeba ty domácí úložiště. A když už je vyrábí, tak je prodává na trhu jejich srdce nejbližšímu. To znamená, v Česku donedávna ty věci vůbec nebyly v nabídce na Tesla.cz. Teď se tam objevily, ale je tam možnost akorát jako zadat e-mail, že bys to chtěl. V Německu jsem viděl nějaké šťastné majitele, kteří se dostali k těm wallboxům a nevím, jestli k těm solárním taškám. Jisté je, že k nám z východu, z dalekého východu, pronikají ty solární tašky úplně nečekaně taky. Tesla to vyvíjela asi 6 let. Strašně dlouho si dali, strašnou práci se dali s tím, aby to vydrželo jakékoliv počasí a zároveň, aby to vypadalo naprosto jak originální tašky. A z pohledu ze země nejde poznat, že ty tašky jsou skleněné obsahové panely, ale my to tady nemáme. Jestli to chceš, tak se to dá koupit fakt z Asie. Už to tady někteří české firmy montují, ale ty americké se prostě ještě nedostaly. Pořád nestíhají vyrábět tak, aby naplnili Ameriku a začali to exportovat. Ještě nějaký dotaz? Ano, tamhle. Já jsem měl v prezentaci připravené dvě fotky, plně zasněžené jedné střechy a druhé střechy. A chtěl jsem to sem dát, jakože to bude strašně vtipné, ale pak jsem to neudělal, protože ty panely nejsou vůbec vidět. Takže přes zimu... Přes zimu jsou ty panely plně zasněžené. Přičemž, když začnete tu fotovoltaickou elektrárnu u někoho objednávat, tak ten prodejce vám začne naprosto suverénně tvrdit, že sníh z těch panelů sjede. Normálně vám to odpřísahá. Není to pravda. Ten sníh z těch panelů nesjede tak ochotně, jak to tvrdí prodejce. A když sjede, tak se chytí za spodní rantlík těch panelů, což je strašně srandovní. Majitelé plochých střech první rok chodí na střechu to ometat. A tvrdí, že to je výborný sport, takže se přitom zahřejí a že to nevadí. Další rok už tam nechodí. Já mám střechu šikmou, 40 stupňů, mě to nakonec sjede. Stačí, když jenom trošinku zasvítí sluníčko a 3/4 panelů sjedou, dole to pak chvilku odtává. No a máš graf spotřeby před a po, který zapojení? Nemám, bohužel nemám data, která by se dala použít, protože já jsem doma dělal všechny změny překotně. To znamená, já jsem první rok přešel na jaře na fotovoltaickou elektrárnu. Hned jsem si ji zamiloval, začal jsem okamžitě přemýšlet nad jejím rozšířením a zároveň jsem pochopil, že při válce na Ukrajině nebudu schopen platit topení elektrickým kotlem, takže jsem ještě zároveň objednal tepelné čerpadlo a to mi úplně rozhodilo jakékoliv data, protože tepelné čerpadlo naopak sníží tu spotřebu domů asi 5x. Takže já jsem to projekt, já když jsem tu první elektrárnu objednával, tak jsem měl spotřebu 13 MWh ročně. S elektrickým topením, elektrickým vařením, elektrickým boilerem, elektrickým vším. Neměl jsem doma nic jiného. A teďka mám tu spotřebu, nevím jakou, a musím končit, až to řeknu večer. Takže nemám data, protože jsem v Česku.
Na konci roku budu mít data za celý rok s čerpadlem a s fotovoltaikou. Může to ano, na jaře ano. Tak děkuji za pozornost.